Teď se dívejte zase manželka, podívejte se, on se jí zalíbil, protože viděla, že já jsem kamarádi, no tak podívejte se na ní, no, asi dá i víno, no, docela pěkně tady. To je pořádný pečák. A máme pivo taky. Ahoj, na zdraví, na zdraví. No, taky si napij, jo? Dobře, dobrý, dobrý. Margita Sehlíková.